Zdravím vás, vážení diváci. Moje jméno je Denisa, jsem z týmu Next a vítám vás u další epizody Next Talk. Dneska u nás ve studiu bych chtěla přivítat Kateřinu Jančík-Repatovou, která je z Learning and Development týmu. Ahoj, Katko. Ahoj, Deniso. Katko, řekni mi, kdo vlastně Katka je? Jak by ses jako představila? Co bys o sobě řekla? Katka vede v Deloitu Learning and Development Team, to znamená staráme se o rozvoj lidí tady a nejenom tady jako v Praze v baráku, ale v celé České a Slovenské republice. A obvykle to přirovnávám k takové zahradnici, která tvoří to prostředí, ve kterém se ty lidi můžou rozvíjet a pečujeme je o ně jako o ty rostlinky. To je krásný. Ty jsi z Learning and Development týmu. Co ale vlastně jako děláš? Co je náplní té tvý práce? Náplní našeho týmu je obvykle jako hodně různorodá. Od toho, že školíme hodně interní workshopy, facilitujeme některé interní meetingy, které jsou třeba náročnější pro tým a chtějí tam mít nějakého nezávislého pozorovatele. Hodně designujeme věci na míru, řešíme vlastně biznisové problémy, že za náma řešíme jako individuální poptávky z týmu. Spravujeme taky nějaké digitální věci týkající se třeba LXP platformy, kterou máme na starosti a zabývám se i třeba koučováním, takže je to hodně široká škála věcí, které se snažíme tady podporovat. Jo, to je super. Ty jsi mě hezky nahrála, protože já jsem se tě chtěla zeptat právě na to koučování, protože vím, že jsi kouč. Jak jsi k tomu dostala? To je hodně dlouhá cesta asi, ale koučování jako takový mi vždycky bylo blízký jako přístup hledání v lidech toho dobrého a to, jak si můžou pomoct vlastně sami. To je na koučování vlastně jako strašně zajímavé, že ty funguješ jako takový průvodce, který lidi provází na té jejich cestě, neurčuješ tu cestu a zároveň dokážeš třeba nasvítit místa, které jsou pro toho dotyčného trochu ve stínu a pomáháš objevovat. Takže to je na tom to dobrý. A věnuješ se tomu pořád? Já třeba, kdyby někdo z diváků chtěl třeba kouče tady interně, tak jestli třeba tě může oslovit? Může oslovit nejenom mě, máme vlastně portfolio interních certifikovaných koučů, což je možná, jako potom se dostaneme ke kariérnímu coachingu, něco jiného, ale ano, je to možný, po domluvě vlastně děláme, vlastně spolupracujeme i s externíma certifikovanýma koučema, i s interníma certifikovanýma koučema, takže ty možnosti tady jsou. Jo, to je super. Co máš na té své práci nejvíc ráda? Takže se u toho nenudíme, takže to je jako každý den něco jiného a ta práce je hodně různorodá a když to vydržíš dostatečně dlouho, tak vidíš ten dlouhodobý dopad na ty lidi a vidíš jak opravdu růst jak osobně, tak kariérně, takže potkáváš se s lidmi, kteří si zažili jako na začátku jejich kariéry a momentálně už prorůstají postupně do leadershipu, takže to je na tom, jako vidíš ten progres těch lidí. Jo. A ty jsi tady v Deloitu už asi 4 roky, jestli se nemýlím. Proč Deloitte? Protože mě baví to prostředí, který je plný strašně chytrých lidí, lidí, kteří na sobě jako makají, myslí jim to, snaží se posouvat ty limity, být takovej trendsetter a fakt je tam ta chuť na sobě pracovat. Myslím si, že jako málo kdo tady je nastavený s tím takzvaným fixed mindsetem. Hele, dostudoval jsem školu a jsem hotovej. A kdybys měla říct jako jednu věc, která se ti tady na Deloitu jako líbí nejvíc, tak co by to bylo? Lidi. Jsou různí. To mě baví. Co je zdrojem tvý energie pro to, abys každý den vstala do práce, byla usměvavá? Co ti dobí ty baterky? Co mě dobí? Velmi často to jsou lidi v mém týmu, s kterými můžu spolupracovat. A obecně vlastně možnost vidět ten posun. Já bych nemohla třeba dělat jako externího školitele, který jenom přijde, odškolí si a má hotovo.
Já potřebuju tu dlouhodobější spolupráci, takže fakt je to nějaká vnitřní motivace k tomu pomáhat lidem růst. A možná to souvisí s tím, že pocházím z nějaké učitelské rodiny a že to je jenom transformovaný do něčeho ve firemním prostředí. To je hezký, to je hezký. Máš nějaký koníčky? Koníčky. Mám teď jeden. Jmenuje se Stázínka, 2letá dcera, která mi zabírá asi většinu volného času momentálně ty poslední 2 roky. Takže i kombinuju ty 2 role mámy a tady vedoucí týmu. No. A to je docela zajímavý téma. Jak to zvládáš právě nějakou jako kariéru a roli jako maminky? Tak to je asi na posouzení ostatních, jak to zvládám, ale musím říct, že mám velkou podporu v manželovi, se kterým jsem se po roce vlastně na rodičovské dovolené mohla vystřídat a díky tomu vlastně jsem se vrátila i relativně rychle zpátky do pracovního procesu a můžu fungovat tady tak, jak funguju. Tak jo, skvělý. Tak jo, Katko, já ti moc děkuju, že jsi byla hostem našeho Next Talku. A na vás, diváci, se těšíme zase příště. Tak se mějte. Ahoj.